Tohle je Aiden Pierce, moderní superhrdina, drsný maník s kulometem, ale taky brilantní hacker, který se naboural do systému CityOS a ovládá většinu věcí, co běhá na galvanický článek, nebo se dá jednoduše strčit do zásuvky. Rolety papíru nebo pípu si se hacknout neumí, ale za to auta, světelné křižovatky, parovod, mosty, zátarasy, vrata nebo třeba vyhodit proud v celé čtvrti mu zas takový problém nedělá. Pokud budete na mizině, vytasíte mobil a za pár sekund máte peněz habaděj. Zkrátka, moderní Chuck Norris. Možností pro hackování je plné město, které je velice obsáhlé a nádherně graficky zpracované. Slabší počítače sice mají problém, ale mají ho i nabušené mašiny. Může za to špatná optimalizace, ale Ubisoft slibuje opravné peče, které to zlepší. No, tak uvidíme no. Destrukce a ovládání aut není na vysoké úrovni, ale na druhou stranu řídit se naučíte a aspoň nebudete mít rozflákané přední sklo každou babku, co vám lítne pod kola. Se zabíjením si ale musíte dávat pozor, jinak vám klesne populace, budete v té venova a lidé na vás budou volat policajty a jste lidově řečeno totálně v háji. Hratelnost této hry je na vysoké úrovni a zabaví na velice dlouhou dobu. Ptáte se, proč jsem nic neřekl o příběhu? No, protože tam skoro není a až na pár misí je to jenom nuda, nuda, no a další nuda. Pokud vás Watch Dogs omrzí, můžete se nabourat k jiným hráčům do hry a začít s hackováním a vzájemným děláním na schválu. Nebo se odreagovat na minihrách, a to vám povím, Spider Tank, to je teda nářez. Za veliké město a mnoho možností hackovat, super hratelnost, krásnou grafiku, která má vady, občasné bugy, nudný příběh a špatnou optimalizaci uděluji 75%.